Josef Kočí řekl, že Vestfálský mír byl náš první Mnichov. A to za účasti či neúčasti týž herců. Tak se na to pojďme podívat. 30letá válka byla nejkrvavějším konfliktem v dějinách Evropy. Příčinou bylo nahromadění politických rozporů, což teda bylo prezentovaný jako boj mezi katolickým a protestantským, což není tak úplně pravda. No a taky Habsburkové měli takové snahy likvidovat mocenské důsledky reformace. Jo, a chtěli rozšířit hegemonii v říši a tím i v Evropě. Co si budem, měli toho na svém to-do listu docela dost. Nicméně se to taky ne všem líbilo. No to asi jako ne. A skončilo to tak, že bylo asi 20 milionů mrtvých. Mír byl potom mezi zeměmi uzavřen v Osnabriku, a to 6. srpna 1648. Byl tam císař svaté říše římské s protestantskými knížaty a Švédskem. Aby to nebylo úplně jednoduchý, tak mír byl uzavřen také v Münsteru, a to 17. září stejného roku. Tam byl císař s katolickou Francií. Proč to takhle bylo rozdělené? Švédsko chtělo mír uzavřít v protestantském městě a Francie v katolickém. No a kvůli tomuhle si císař musel udělat trip do dvou měst. Hlavním vyjednávačem byl tento týpek. Ten chtěl mezi Francií a Švédskem rozpoutat nějakou tu hádku, aby získal lepší podmínky pro císaře. A jak jeho snahy dopadly, země zůstaly v alianci. Obecně Vestfálský mír přinesl velmi málo územních změn. Ale definitivně se ukončily hegemoniální snahy Habsburků. Vyjednávání bylo opravdu složité, což dokazuje i to, že zástupce švédské delegace v jednu chvíli uvedl, že se necítí příliš způsobilý. Takový otazníček přichází s tolerancí vyznání. Jasně, koho země, toho víra, ale tahle novinka měla takový malý háček. Neplatilo to pro dědičná habsburská území a pod ně jsme patřili i my. Takže my jsme měli jaksi taksi smůlu a proto to Kočí nazval prvním Mnichovem. Francie posílila, ale byla na tom hodně špatně finančně. Richelieu totiž v jednu chvíli uplácel ostatní strany, a to zdánlivě nelogicky i ty protestantské, protože poražení Habsburků pro ně bylo jediným cílem. Proto taky není úplně správný říct, že to byla válka mezi náboženstvím. Německo zůstalo roztříštěné a byla omezena císařská práva. Na mapě vidíte Svatou říši římskou v roce 1648. Jednotlivé země získaly mezinárodní subjektivitu. Rodí se taky moderní diplomacie, se kterou se zvyšuje vzájemná závislost. Zakotven byl totiž princip kongresu. To si můžete představit jako takové meetingy, na kterých se řeší nejzásadnější evropské otázky. Švédsko se stalo evropskou mocností, získalo přístav Vismar a přední Pomořany, takže může prakticky zasahovat do poměrů v říši. A Švýcarsko se navíc stalo nezávislým. Co to všechno znamená? Zvyšuje se nám počet aktérů v mezinárodních vztazích. Je tu najednou víc lidí, se kterými se musíme domluvit. Vestfálský mír byl tedy takovým kompromisem mezi bojujícími stranami. Každá něco získala a každá taky něco ztratila. 30letá válka však určitě nebyla jediným konfliktem. V tu dobu probíhaly i menší konflikty, který bych nerada opomenula. Ani Vestfálský mír ale neznamenal klid v Evropě. V Anglii vypukla válka na britských ostrovech, Turci útočí na Evropu, Švédsko bojuje ve Velké severní válce, jsou války o dějství polské i rakouské a máme tu taky velký vzestup Pruska.
No, 17. a 18. století byly vším, ale určitě ne klidnými časy. Nezapomeňte se proto určitě podívat do popisku na zdroje, protože se v nich můžete dočíst spoustu dalších detailů. No a pokud byste chtěli tento kanál podpořit, můžete tak udělat odběrem nebo třeba komentářem, ve kterém mi napíšete, co byste chtěli vysvětlit v dalším videu. Tak zase příště!